děláš, ty vole? Není normální ten člověk. Co to dělá? Ten prostě bohorák, vole. Blíka do vole, do prdele. Férovinka, vole. Kurčička, že to je to důstro. Píča. To se dá půl vole. A k těm nemůžu verit, tak nemám význam zopárit, že jsme v pohodě, se zpárit, že jsme bratě. Povrát, popad, že je lůzka, prosím tě, asi nechaj v ale máme tři to je pravda. Ty vole. Co si děláš, prdě? Ty krávo.
tady se prozula noha. A teď za náma něco běžíme, to nevidíme, ne? Hej, přísám, já jsem si myslel, že mi vypadl telefon a hotel jdu držel v ruce, jak jsem se postavil. Bylo píčo. Tamhle taky něco je. Tamhle taky něco je. A jo. Skinwalker, kámo. Kámo, já ti říkám, že to je Skinwalker v kočce, vole. Já, mám úplně husy, jo. Hodně hoda. Kámo, já jsem tam chtěl aspoň kousek, ty vole, vy jste... Tak se otočíme. No tak jestli tam něco viděl... Ríka, do píče, jdej do píče, jdej do píče, já bych tam byla. Já mám přednost, vole. Dáni. Dáni. Já tu mám přednost, vole. Já tam mám přednost do p***. Vy s***y, vole, já mám za sebou auta, vole, já tam nezacouvám, vole. Ryta. No já tam mám za sebou auta, vole, já tam nikam necouvnu. Byliš mi pr***. Jedějte tam autobus, vole. Co je, vole, kam znáš tam zákony, vlastně... Znáš zákony? Jo, když už na tom mostě, ano. A když na tom mostě to auto je, no tak vole, ty povinno dopustit. Jezdit, vole, když vidíš, dopustit, že tam jedu. Když jsi v dálce a ono ten mostě jde první. Ale já jsem byl už předtím, vole. Z roku 2000. Je to zákon o pozemní komunikací. Ale já jsem tam byl už předtím, za předtím mostem. Tak se vidím naučit, když zase přidal trošku. Píč, vole, když už jsem tam byl předtím. Ty vole, ti táhnu, natáhnu ty. Jseš normální. Ty vole, já tam nemám kam zatáhnout, vole. Vole, kam mám asi zatáhnout, vole? Vyjme si s tou posl***ou, vole, Mercedesem, vole. Mentál, vole. Tak do toho včera nemůžu, tak to musím teďka.